Ahoj Mio, ahoj Amélie, ahoj Jáchyme, ahoj Same. I dnes mám před sebou knížku pohádek pana Hanse Kristiana Andersena. A z ní jsem pro vás vybral pohádku... Hloupý Honza. Správně, Amélie. Hloupý Honza. Hloupý Honza Na jednom venkovském starém dvorci hospodařil starý statkář. Měl dva syny tak chytré, že polovina té chytrosti by pro ně byla stačila. Chtěli se ucházet od dceru královu. To také směli, protože princezna dala prohlásit, že si vezme za muže jen toho, kdo s ní bude chytře hovořit? Třeba to byl venkovský hasník. Oba se na ty námluvy připravovali 8 dní. To byla nejdelší lhůta, ale také úplně stačila, neboť oba již mnoho věděli a to bývá užitečné. Jeden znal z paměti celý latinský slovník a tři svazky novin, a to odpředu i po zpátku. Druhý se naučil z paměti všem paragrafům zákona. Tak myslel, že může hovořit o státních záležitostech. Kromě toho uměl vyšívat popruhy, neboť byl obratný a měl hebité prsty. Já dostanu princeznu, říkali oba a proto dal otec každému krásného koně. Ten, který uměl slovník a noviny z paměti, dostal vraníka, a ten, který se vyznal v paragrafech a vyšívání popruhů, dostal koně bílého jako mléko. Potom si namazali koutky úst rybým tukem, aby jim řeč lépe jela, až budou hovořit s princeznou. Všechna dvorská čeleť byla na dvoře, aby viděla, jak budou vsedat na koně. V tom přišel třetí bratr. Byli totiž vlastně tři, ale oni s ním nejednali jako s bratrem, neboť nebyl tak učený jako oni dva, i nazývali jej jenom hloupým Honzou. Kampak se chystáte, že jste se tak vyšňořili? Otázal se. Ke dvoru, abychom hovořili s princeznou. Co pak si neslyšel? Co bylo po zemi vybubnováno? I vyprávěli mu to. Tisíc kuli a granátu, to tam musím také, řekl hloupý Honza. <laughs> Bratři se mu vysmáli a vyjeli. Tato, dejte mi koně, zvolal hloupý Honza. Dostávám takovou chuť o ženice. Vezme-li si mě princezna, tak si mě vezme. A nevezme-li si mě, tak si ji já vezmu přece. Ty toho nažvaníš, řekl otec. Tobě nedám žádného koně, když neumíš mluvit. To tvoji bratři jsou jiní chlapíci. Když mi nedáte koně, ocekl Honza, vezmu si kozla. Ten je můj a unese mě dobře. I sedl si rozkročmo na kozla, kopl jej podpadky do boku a vyjel po silnici. Hoj, to se mu to jelo. Již jedu! Zvolal Honza a dal se do zpěvu, až se to rozléhalo. Ale bratři jeli docela klidně dál. Nehovořili ani slova. Museli přemýšlet o dobrých nápadech, které chtěli princezně povědět. Hola, hoj! Volal za nimi hloupý Honza. Již jedu! hlejte, co jsem našel na silnici. I ukázal jim chcíplou ránu, kterou nalezl. Hlupáku, pravili bratři, co pak s ní chceš? Chci jí dát králově dceři. <laughs> no, udělej to, smáli se mu a jeli dál. Hola, hoj, již jedu. Hlejte, co jsem teď našel, to nenajdeš každého dne na silnici. A bratři se opět obrátili, aby se podívali, co to je. Hlupáku, řekli, vždyť je to starý dřevák s uraženým vrškem. Také ten dáš králově dceři? To dám, prohlásil hloupý Honza. Bratři se smáli a jeli dál, až jej hodně předjeli. Hola, tady jsem, volal za nimi zase hloupý Honza tohle je znamenité. Co pak si zase našel? Tázali se bratři. O, pravil hloupý Honza, o tom se nedá jen tak mluvit. To bude mít princezna radost. U, zvolali bratři, vždyť je to bahno, vyhozené právě z příkopu. Ba, je to bahno, Odpověděl Honza, ale tak jemné, že je ani neudržíš v ruce. I naplnil si bahnem obě kapsy. Ale bratři jeli rychle dál a předjeli jej o celou hodinu. Zastavili před branou města. Tu dostávali nápadníci čísla podle toho, jak přijeli, a byli postaveni do řad do šesti stupů. Stáli tak hustě, že nemohli ani hnout rameny. To bylo velmi dobré, neboť jinak by se byli dali do rvačky, jak se strkali. Všichni ostatní obyvatelé země stáli kolem zámku a mnozí se snažili vyšplhat až k oknům, aby viděli, jak princezna vítá nápadníky. Sotva však některý z nápadníků stoupil do světnice. Najednou mu jeho výmluvnost vypověděla službu. Nehodí se, řekla po každé králova dcera. Pryč ním! Tak došla řada na toho bratra, který znal slovník, ale on to všechno zapomněl, když stál v řadě. A podlaha v komnatě praskala a strop byl jako zrcadlo, takže si sám viděl na hlavu. U každého okna byli tři písaři a jeden novinář a zapisovali si všechno, co bylo promluveno, aby se to hned mohlo dát do novin a prodávat pak na ulicích. V pokoji bylo dusno a k tomu ještě bylo zatopeno v kamnech, až byla plotínka rozžávena. To je tady vedro, Promluvil ten první bratr. To je tím, že můj otec dnes peče mladé kohoutky, odvětila princezna. B. Nápadník tu stál mlčky a nevěděl, co dělat. Tu odpověď neočekával. B. Nehodí se, řekla dcera králova. Přiť ním. A tak musil odejít. Pak přišel druhý bratr. To je tady strašné vedro, řekl. Ano, my dnes pečeme kohoutky, odpověděla princezna. Cože? Co? Zeptal se a všichni písaři psali, cože, co? Nehodí se, řekla králova dcera. Při s ním. Tu přišel na řadu hloupý Honza. Vjel na kozlu až do světnice to je tady notný žár, pravil. To je tím, že peku kohoutky, řekla princezna. Ale to je znamenité, zvolal Honza, to si mohu přitom také upéct v ránu. Ovšem, že můžeš, odpověděla králova dcera. Ale máš-li pak v čem jí upéci? Já totiž nemám ani hrnec, ani pekáč. I podej, že mám, rozřechtal se Honza, tady je nádoba s kováním. I vytáhl starý dřevák a položil do něho vránu. To bude oběd, zvolala princezna, ale odkud vezmeme omáčku? Tu mám v kapse, řekl Honza mami tolik, že ji nepotřebují šetřit i vylil trochu bahna z kapsy. To se mi líbí, zvolala princezna. Ty dovedeš odpovídat a vůbec umíš hovořit a tebe si chci vzít za muže. Ale víš, že každé slovo, které jsme tady mluvili, je napsáno a bude ráno v novinách? U okna vidíš stát tři písaře a jednoho starého novináře, ale ten je nahluchlý a asi nám dobře nerozuměl. To řekla, aby Honzovi nánala strachu. Všichni písaři se rozřechtali a udělali kaňku na podlaze. To jsou ale páni, povídal Honza, tak to, abych dal tomu novináři to nejlepší, co mám. I obrátil kapsy a pleskl mu bahno rovnou do obličeje. To je znamenité, smála se princezna. To bych já nedovedla, ale však já se tomu od tebe naučím. A tak se stal hloupý Honza králem, dostal ženu a korunu a seděl na trůně. Výjímal se tam tuze dobře. My to máme od toho nahluchlého novináře, ale neručíme za to, že se to skutečně takhle všechno stalo.